Ahoj, vítejte na mobilnet.cz u rychlého pohledu na telefon Samsung Galaxy Grand 2. Konkrétně se jedná o model s označením G7105, který má jen jeden slot pro SIM kartu, za to ale umí LTE. Jeho hlavním poznávacím znakem je velký displej a snaha o luxusní vzhled. Bude to ale stačit na to, aby obhájil cenovku okolo 10 000. Telefon patří těm větším přístrojům na trhu. Slovy čísel, to znamená rozměry 146,8 x 75,3 x 8,9 mm a hmotnost 163 gramů. Obojí je v ruce docela znát. Zatímco hmotnost by ani tak nevadila, rozměrný displej s uhlopříčkou 5,25 palce už je jednou rukou těžko k ovládání. Telefon budí dojem luxusního přístroje, ale je to jenom zdání. Design a zpracování je opět ve stylu, ve kterém vídáme všechny Samsungy poslední doby. Stříbrné lemování není z kovu, ale z plastu. Stejně tak zadní kryt se jen tváří jako kožený, ale ve skutečnosti jde o tenký plastový výlisek. Na svém místě ale drží pevně, takže není potřeba se obávat nějakého vrzání. Pod tímto krytem najdeme kromě baterie také dva sloty. Pro SIM a pro microSD kartu. Skrze kryt pak vykukuje čočka velmi podařeného 8-megapixelového fotoaparátu, který fotí překvapivě dobře, jeho přisvětlovací dioda a hlasitý reproduktor. Pod krytem se pak schovává NFC anténa. Zapomenout nemůžeme ani na baterii. Ta je uživatelsky výměná a má kapacitu 2600 mAh, což stačí na den intenzivního nebo i dva dny střídmého používání. Hrany telefonu jsou poměrně chudé na konektorovou výbavu. Na horní straně najdeme konektor pro sluchátka, na spodní pak systémový micro USB. Na bocích pak vypínací tlačítko a kolébku pro ovládání hlasitosti. Obojí je umístěno ergonomicky, takže si kvůli tomu nemusíte nijak lámat prsty. Čelní strana patří rozměrnému displeji. Jak již bylo řečeno, má uhlopříčku 5,25 palce a rozlišení 1280 na 720 bodů. Není to sice Full HD, které by vzhledem k rozměrům dávalo smysl, ale stačí to. Má to i výhodu v podobě velkého písma a ovládacích prvků a samozřejmě také nižší spotřebě energie. Nad displejem pak kromě sluchátka nechybí senzor jasu a blízkosti a také 2-megapixelový čelní fotoaparát. Pod displejem pak má místo trojice tlačítek. Tlačítko Home je hardwareové, zbylá dvě senzorová, podsvícená bílým světlem. Notifikační dioda zde bohužel chybí, což můžeme označit za jednu z největších slabin celého telefonu. Přitom dražší Samsungy, kam svou cenou Grand 2 spadá, LED diodu mívají. Prostředí tvoří Android ve verzi 4.3 s uživatelskou nastavbou Samsung TouchWiz. Pokud jste telefon této značky měli v poslední době v rukou, pak zde na vás nečeká žádné výrazné překvapení. Přesto si nyní představíme ta nejzajímavější vylepšení. Bohaté možnosti nastavení na vás čekají už u zamykací obrazovky. Tu lze různě posouvat a zde umisťovat widgety, například pro spouštění oblíbených aplikací nebo ovládání hudebního přehrávače. Upravený vzhled má i notifikační lišta. Po jejím stažení jedním prstem dostanete tuto podobu s rychlým přepínáním funkcí a samotnými notifikacemi. Po přepnutí nebo stažení dvěma prsty pak dostanete celou paletu přepínačů, které si samozřejmě můžete podle libosti upravovat. Samotné menu nastavení je rozděleno do několika kategorií. Můžete si tak nastavit některé funkce, které jsou typické pro Samsung. Jedná se například o využití obrazovky dvěma aplikacemi najednou. Jde pouze o vybrané aplikace, ale v některých momentech se to může hodit. Docela propracované je i menu pro nastavení ovládání. Telefon lze ovládat v určitých situacích pohyby, gesty, hlasovými příkazy a k dispozici je i hlasový asistent S-Voice. Že by rozuměl nebo mluvil česky, od něj však nečekejte. Součástí nastavení je i přizpůsobení telefonu pro ovládání jednou rukou. Tak lze například zmenšit klávesnici, abyste na ní pohodlně dosáhli palcem. Klávesnice umí rozpoznávat česká slova psaná tahem, stejně tak si můžete zapnout rozpoznávání ručně psaných znaků. O chod telefonu se stará Snapdragon 400 s 1,5 GB RAM. Hodnoty to nejsou špatné a při běžné práci nebudete pozorovat nějaké záseky nebo zpomalování. Odladění je slušné. Jestli ale hledáte telefon na ty nejnáročnější dny dneška, poohledněte se raději někde jinde. Z vnitřní paměti 8 GB je uživateli přístupných necelých 5 GB. To
Tento prostor lze rozšířit o paměťové karty a na tyto karty lze přesouvat do instalované aplikace. Grant 2 potěší podporou LTE ve všech frekvencích, které jsou v České republice potřeba. Výborná je i další datová výbava, ve které nechybí NFC. Samotný telefon je celkově podařený, pokud vám tedy nevadí větší rozměry. Jeho nedostatkem je absence notifikační diody, naopak potěší plné spektrum datových funkcí, včetně LTE a NFC, kvalitní fotoaparát a již zmiňovaný náznak luxusu. Další slabinou telefonu je jeho vyšší cena. Jeho konkurenti už jsou na trhu pár měsíců a tak nabízejí za nižší obnos více funkcí a většinou jemnější Full HD display. Jedná se například o čínský Huawei Ascend P7 nebo Sony Xperia Z1. K dispozici je ale i celá řada levných tabletofonů s HD display. Zástupce telefonu s velkým displejem ze stáje Windows Phone se pak jmenuje Nokia Lumia 1320. Konkurentů tedy není málo a Samsung by svůj Grant 2 potřeboval zlevnit. Jinak se zdají být atraktivnější spíše jiné telefony, které stejnou nebo lepší výbavu nabídnou za méně peněz.